嘟嘟嘟嘟嘟嘟嘟天嘟空，嘟嘟嘟嘟嘟，天空，那个嗡嗡嗡的声音，ahoj, ahoj, zdravím vás. Tak, přišlo mi takhle jinak. Abych to řekl správně. Dával jsem dneska na Instagram, že bych chtěl rozjet zase takovou tu, nechci říct jako přímo jako učenlivý stream, ale vybrat jednoho diváka, který mi prostě napíše, hele, mám problém s tímhletím a s tímhletím strojem, mohl by si mi pomoct a tak dále, co dělám špatně a tak dále. A já bych z mojí zkušeností, samozřejmě ne úplně jako profesionální, ale z mojí zkušeností bych třeba zkusil, že šli jsme do chaty, a já bych mu zkusil vysvětlit, jak se to hraje, co se to hraje, nebo s tím daným týrem, strojem, který on by chtěl. No a já jsem to dával na Instagram, zeptal jsem se lidí, přišlo mi jenom pár odpovědí, přičemž jeden dotyčný nemá TS-ko a já si myslím, že TS-ko je jako důležitý ke komunikaci, nebo nemá to aktuálně TS-ko ke komunikaci. Pak mi tam někdo psal s TD-čkem, abych pravdu řekl, nevím, co bych mohl ukázat na TD-čku, rozumíte? Jakože je fajn, ale co ti ukážu na tom TDčku, jo? To je, stejně je to o tom prostě, hele, tak tady budeme stát a tady budeme kempit a můžeme si povídat a počkáme, jestli oni to budou nějak prorážet a tak dále. Teď samozřejmě záleží, jak moc mobilní máte TDčku a tak dále, jestli jste víc papírový nebo víc to. Takže to jsem jako úplně jako, to jsem řekl, že zatím asi ne, to nemá smysl. Pak jsem chtěl, aby mi taky jako, abyste se jako trochu prodali, a ne, že mi tam jenom někdo napíše, hele, potřebuji 34, 85. A jako jo, trošku nějaký rozvinout nějakou debatu jsem tam potřeboval, nebo prostě, proto jsem tam psal taky na tom Instagramu, prodejte se trošku, jo, trošku se prodejte, napiš tam Majku, ahoj, tyjo, hraju s tímhle tím strojem, moc se mi s ním nedaří, chci jít na tu a tu desítku, nebo už jsem na té desítce, asi mám špatný pozice, je něco, s čím bys mi mohl prodat, a tak, jo, a tohle to je, že se prodat, a ne, že mi napíšeš, ty vole, mám problém s 34, 85. No tak, to já mám problém se složenkama třeba. Ne, jako rozumíš, jako trošku to. Dával jsem to na Instagram. A takže tak. S jedním jsem domluvený, protože abych tuhle tu sérii fakt chtěl jako nějak oživit a trošku ji teda rozjet. Jo, trošku ji rozjet a pomoct vám trošku, za prvý mohl by to dostat takovou tu další jako jiskru, zase něco nového na kanál a mohli bychom si vzájemně jakoby v tom pomoct. Jo, jenom chci upozornit, že v případě toho, že bych člověku radil a třeba bys můžu mu poradit špatně nebo něco, nebo prostě zrovna se nezadaří nebo takýho, tak ano, vím, nejsem profesionál, nejsem trenér, jakoby vodka a tak dále, takže případný hejty, jakože poslal ho na smrt, nebo hraješ o blbě, nebo o co tady to, tak klidně piš, ale budu to ignorovat, jo. Každopádně, nikdo mi nenapsal, takže zkusím tady od vás z chatu, z řad. Zkuste se mi teďka prodat, napište, jaký máte problém, s jakým strojem máte problém a můžeme se domluvit. Můžeme se domluvit, podmínka TSK, jo, lidi, podmínka TSK a bude to OK. Potřeboval bych pomoct s hraním IS-3, dost často chytám desátý týry a já nevím, jak to zahrát. Abych byl užitečný a nedostal za full od toho. Ale toto se mi třeba líbí. Tohle David napsal pěkně. OK, Davide, tohle zní hezky. Myslím, že fajn. Mám problém se 430U. Prodávat se nebudu. Tak. Freku, kdyby se trochu prodal, tak bych tě vzal. Tak co, počkám chviličku a když tak zkusím prostě jet nějakou solovku. Už si pořídí Discord. Ne, TSK. Já Discord mám, ale TSK. Ahoj, Majku, mám problém s té desítkou a vůbec mi to nejde a skoro už budu mít desítku. OK, Petře, zdarec, po týdnu utrpení jsem zpět. Čau, Milouši. Ahoj, nemůžu do ruky dostat
T-21, nevím, jak ten tank hrát. Jasně, to je v pohodě, někdy na to přijdu. Dobroš, hele, tak tady máme dva kandidáty. A mám tady Davida, David Zrzavý a s tou T-10kou a Petr Januš. Tak mi napište do garáže a můžeme se pobavit. Jo? Kdo mi napíše dřív do garáže, tak ho vezmu a TS-ko, důležitý TS-ko. Kecám tady už kolik? 10 minut minimálně? 5 minut. Dáš je tu fotbal, please, bož. Ne. Ahoj, já jsem zřejmě mám do 1000 bitev a jsem na T43. Potřeboval bych pomoc od profíka a chtěl bych napsat a budu rád, když mě vezmeš. Taky pěkně napsaný. Hele, tuhletu můžu říct sérii, prostě fakt jako budu rozjíždět. Takže... OK, dobře. Tak Petře, nemáš TS-ko, tak zkusíme teda David. Aha. Tak pojď, Davide. Napiš. A je to. Takže jde o to, že... Jo, takže... Proto říkám, dával jsem ten status na Instagram. Někdo se tam ozval. A nikdo ne, já jsem tam ještě odepsal, někomu bohužel nenapsal, takže tak. Šel byste, hele, už někdo napsal. Jo, tak on je v práci. Tak, co ten David, takže David nic? OK. Tak, T43, jo. Mám tady vůbec nějakou sedmičku, abych ti mohl jako relevantně pomoct. Jo, hele, tak jo. Tak, šutráku, prosím tě, napiš mi do tanku a vrhnem se na to, jo? Šutráku, napiš mi do tanku a vrhnem se na to. Já té desítku nemám, ty bys si vzal, chápeš, ty si vezmeš ten stroj, já si k tobě vezmu podobný stroj, nebo samozřejmě prostě stejný tier, ale snad budu se snad jako podobný stroj. A pojedeme spolu a řekneme si kam jet, co udělat a tak dále, jo, takže jako tímhletím způsobem. Lukáš je taky mě to... Lukáš. Super, tak hele. Pozvat, založit chatu. Uvidíme, jestli přijde. Miloši, bude záznam. A to je právě škoda, už jsme mohli být právě to, už jsme dávno mohli mít třeba jednu bitvu za sebou. Jo, tohle to je to zdržování, který teď nakonec ještě dopadne tak, že hele, mě nic nepřišlo, protože nebude mít zaškrtnutý od pozvánky od přátel a bude to ten samej koloběh furt dokola. A... Tak, vyplatí se obě 430 koupit pásy? Jo, určitě, myslím, že na všem se vyplatí prostě jakoby pásy. Tak co je, tak kde je? Tak kde je? Jenom prosím, počkej, zakládám TS-ku. Ní, tak zkusíme Vojtu, no. Tak zkusíme Vojtu. No, to říkám, no.
Já nejsem jako naštvaný na vás jako tohle, ale ten problém je tady furt dokola a mně přijde lidi, že když se to vysvětluje furt, tady v nastavení obecné a tady musíte mít ošklenu, přijímat pozvánky od přátel v garáži, nesmí to být zaškrtnutý, nesmí to být zaškrtnutý, takže to odškrtneš, dáš použít a OK, a pak ti budou chodit ty, nic, pokud dám vám to ještě 2 minuty a pak teda budu jezdit sám a zkusíme si prostě ke každému stroji něco říct, nebo zkusím tady, vy napíšete stroj, já pokud ho mám, tak ho vezmu a zkusíme si to říct. Tak, Vojta je tady, yes! Dobrý, takže Vojta je tady a já Vojtovi pošlu TS-ko. Vezmeme Vojtu k sobě a půjdeme do toho. Ahoj, počká to, musím si založit TS. Já myslím, že už to TS, jak dlouho už... No lidi ne. Tohle to je zdržovačka. A ne, že zdržujete mě, zdržujete tady lidi, zdržujete vlastně sebe, okrádáte se o čas, já to nebudu nastavovat jak ve fotbale. Čau, Kiluku. OK, tak dáme. Máš 2 min. Nezlobte se, fakt musím být v tomhletom, musím být v tomhletom, nejde to, prostě je to furt dokola a ne na mým streamu, vím, že spoustu jiných dalších lidí to a potýkáme se s tím po každý. Ahoj Tomáši. Takže má 2 minutky, jestli ho uvidím na TSku, pak ho teda vyloču, jdu hrát sám a nebo víte co, a nebo když se to prostě tohleto napodařilo, tak dáme fotbal. Jo, takže můžeme hrát ve třech? Jestli se to dá hrát ten fotbal ve třech, tak pokud, sorry, já se snažím. Pohodě Vojto, pohodě. Tak bychom to přejmenovali ten stream. A dali bychom pomoc zítra a uvidíme, jestli zítra se někdo na to. A dneska bychom dali fotbal. Jo? Tak, jo, ve třech to jde. Tak super, hele, tak si s váma zahraju fotbal. Jo? Ale TS-ko, lidi, TS-ko! Ať si můžeme pokecat u toho. Tak, Vojtu zatím nevidím, dáme mu ještě pár vteřin. A počkej, Honza, a Honza i na TSku, takže nakonec, OK, vidíte? Takže napíšeme Vojtovi. Promiň, ale déle čekat. Nemůžu. Fakt to neber, není to... Já jsem napsal, ale to je jedno. Takže Vojto, fakt omlouvám se, není to nic proti tobě, ale pokud to, tak se to jinak to, takže hele, zkusíme sem hodit teda Honzu. Honza je tady nahoře. User was moved to your channel. Tak to zkusíme s Honzou. Po 15 minutách. Fajně. Myslím, tady Honza je teda. TS-ko má zapnutý. Honzo, slyšíme se? Tak, máš tam pozvánku? Jo. Paráda. Tak, já si tě trošičku jenom upravím hlasově. Jsem rád, že se nám to teda povedlo. Se spojit. Akorát přepojuje na jiný server. Jasně, super. Takže, četl jsem správně, že problém teda se Škorpionem G? Je to tak. Říkal jsem něco tady na začátku o tadyčku, ale jasný, Škorpion G je trošku tím, že je docela dost mobilní a s otočnou palicí, výborným dělem, výborným. Co přesně ti, jakoby, popiš mi trošku tu situaci, kterou by si chtěl ode mě jako poradit. Jenom malinko to schrň.
No, mě jde o to, že vlastně v podstatě pokaždé, když se někde ukážu, tak dostanu strašnou rektáž, protože se okamžitě rozsvítím a nejsem schopný nastřílet. Jasně, takže máš spíš tendenci se tlačit dopředějš. Jestli to bude ten problém. Jo, já rozumím, rozumím, trpíš gulášovým syndromem. Chci být vepředu a všechny pozabíjet. Rozumím tomu. Zase ty ne, buban. Jo, takže znáš, to jsem rád, dobře, Honzo. Tak, nevadí, že ti říkám Honzo teda. Jo, pojď. Mně Jan vůbec nejde přes pisky, takže. Dobrý, tak jo, tak jdem na to. Zhruba hoďku, počítej s tím, jo. Dobře. Samozřejmě bude podle mapy a tak dále si řekneme určitý věci. Možná na začátku to uděláme tak, že mi třeba na začátku řekni, hele, vidíš mapu a jo, stranu a už mi třeba řekni, co ti jako napadá, kam by si chtěl jet, nebo co by si na téhle mapě jako primárně chtěl dělat. Co ti jako v tu chvíli jako napadá? Bych najel určitě bažinu s tímhle tankem, asi bych jel někam se pustil. Vypadl ti zvuk. Já to vím. Slyšíš mě? Teď tě slyším. Ale na chvilku ti vypadl zvuk, ty jsi říkal něco a pak najednou to úplně zhaslo. Tak hele, na ten střed bych teďka nejel. Nebo možná jenom tady na ten nástřel jenom na začátku. Vždycky se podívej, jestli ti někam jde tvoje tanky, light, hele, ten light vypadá, že pojede dopředu. Takže tady na ten, ještě kousek, ještě pojď, tady ten pahorek. Zkusíme. Tak a koukej někam směrem sem, tady vzadu na ty přejezdy. Jo? Většinou vždycky zkus, nech to dotáhnout. Tak a pojď, dej mu pumpičku. Krásně. Když tak zatáhni se, aby tě náhodou neto. Jo? Vždycky jako, snaž se vždycky cuknout. I když náhodou, nestůj tam jak, když cokoliv řeknu, tak si to potom neber osobně, jo? Kdybych říkal to. Tak. Trošku předměřovat. Já jsem mu dal jenom pásy, bohužel. Slyšíš mě pořád? Jo, slyším, slyším, slyším. Tak hele, teď víme, že tady je to VZ-to. To jo, to VZ-to už je docela blízko, tak aby tě nespotlo. Teď vidíš, že Gandalf se stahuje, takže žádný spot už na to. Takže v tuhletu chvíli tě to úplně tady nezajímá. A my musíme být teďka trošičku, tak hele, tady já bych takhle zajel. A počkat si, co se bude dít. Protože ten Gandalf je teď už podle mýho jako, nechci říct v prdeli, ale on sám, jemu jde teďka úplně totálně okejhák. Tak, teď my spíš budeme koukat, zkusíme ten střed, tam je taková, tudy se dá touhletou škvírou, se dá koukat, když by tam někdo najížděl. A teď, tahle ta bažina je o tom, že my musíme počkat, co udělá tým tady na té straně, jo? Ve chvíli, kdy on je začne tlačit v tom městě, tak my furt teď buď zaměřený prostě tady, holce zamilujeme tam do té uličky a budeme čekat, jestli náhodou se něco podaří nebo nepodaří. Vidíš, že Gandalf se stáhnul, proto nemá hle. Kudy on jde? Oh, on nám prodal toutou. Ale teď je, hele, tédéčko je opravdu o tom být trpělivý a čekat. Ale vidíš, VZ to se přibližuje. Pojď, hele, ta konev, možná bude něco. VZ to dostane průjem, dobrý. Ale hele, tamhle je type. 44. Oh, zkusil jsem tu 44. Jo, je to. Já vím, že to je jako blbý, kempíme na místě, ale přesně jak ty říkáš, ty někam vjedeš a každý si do tebe rád střelí. Úplně každý, protože jsi totální papír, že jo. Ale hele, tamhle vyjel ta konefice. Pojď, ta konefice. Krásná rána do ty. Já ho netrefím, dotažený netrefím. Výborně, výborně. Ty prostě musíš dát na to, aby tam padaly ty spoty, jo. Ale baron ze 44, třeba nám tam píkne. A čeká je tam mrtvá, ten tam najel jak Jouda. A možná na něj pojede ta konice. Pojď, jsou konví. Hele, i když na nás tady kliká jak blbec, vůbec se na to neto. Ty, my děláme svoji práci prostě. On to tam dělá blbě. On to když tak má tahat na nás. Hele, ta konvice asi pojede, jo? Jsem tam. Pic. Škoda. Škoda. No ale ty už vidíš, že to město je v hajzlu, takže couváme, ale furt budu dělem buď připravený dopředu, protože oni tam budou začínat píkovat, ty už budeš mít teďka nabito a oni půjdou na to STAčko, on si ho někdo bude chtít třeba vubět na záda a ty máš třeba možnost mu dát někomu za 5 kilo, jo, já vím, že tam je to docela složitý najít nějakou skulinku, ale ne, on zastavil se už 44 a pojď couvej. Vidíme, že bažena je naše a Gandalf se postavuje na výbornou pozici, takže pojď tady takhle, aby jsme byli jako trošičku na vyvýšenině. 59.
Pěkně, pěkně, pojď tady takhle za mne. A já svítím. Takže zacouvávám. Přijede sem to standard Bčko. A teď se můžeme rozdělit, hele. Ty pojď tady na moji stranu, tady jak jsem přilep se tady nahoru na tu skálu a já to objedu z druhé strany. No už to neobjedu, už to nestíhám, tak nic. A teď je to o tom, že my je tady musíme zdržet, oni za chvilku přijedou a no hele, to říkám, to standard Bčko. Tady nám nikdo prostě nepomůže. OK, hele, nech je kepovat, oni najedou. Ve chvíli, kdy ta lorka přijde, tak musí dostat soustřel, jo? Ale je to 3-3, a tam potom když tak... Proto standarda. No, tak přijel zásobník, že jo, tak tam je to jednoznačný. Tak co, dáš mě, nebo mě nedáš? Jo, ale tohle není prostě naše chyba, jo? Jak ty říkáš, my jsme tam od toho prostě to defovat. To, že tam ten blbec na nás klikal, nevím, jestli si z toho všimnul, jak furt klikal jako magor, tak co ty máš dělat, rozumíš? Oni tam válcují to město, oni to měli prostě zatáhnout někam sem, tady prostě tlačit, aby oni tady prostě píkovali do těch ulic a my jsme je mohli hitovat. Jo, tohle absolutně, já nevím, kolik má nastřílno, já mám 2,5, myslím, že to je jako... Nechci říct standard, ale mělo by to tak plus minus být. A já si myslím, že 2,5-3 tisíce, když nastřílíš skoro každou bitvu, i když prohraješ, tak je to furt, se můžeš považovat, si myslím, za velice dobrýho hráče. Mám 2 nastřílit. No, já si myslím, že jako, OK. Jo, takže, proto říkám, kdyby třeba na ten střed najel Gandalf a jeli tam další nějaký metka a tohle, tak OK, tak bej trošku agresivní a popojet víc na ten mid, ale tím, že nám tam najel jenom ten bulldog, který to šel spotit, tak nám stačilo stát jenom na té hraně, aby my jsme viděli vzadu ten přejezd. Jo, měli jsme tam 2-3 rány, bohatě nám to stačí. Jo, něco jsme dali, něco jsme nedali. A pak prostě to město, no ale přesně jak říkáš, prostě my jsme papír a ty stojíš vzadu a prostě snažíš se snipovat. Krásná rána tam do toho konkváže, to bylo pěkný. Ale budeme na vrchní tabulce. Ukáž. No hele, vidíš to. Já si myslím, že je jako v pohodě. Tahle ta bitva nebyla vůbec o nás, jo. Tam to posrali prostě jiný. Jo, za mě v pohodě, jako já si myslím, že v cajku. A prostě na Gčku je asi prostě opravdu nejlepší to dělo. Ta penetrace, víš, na tom 8. týru, to je to. No, tak tady máme prochodovku, to je další věc o týmu a o tom, jakýho my budeme mít toho Bečeta a jestli jako nám to vyspotí nebo nevyspotí. Jo, my prostě zase budeme zalezli někde jako v zádějiš a čekat. Já bych se asi hrnul někam na tuhle stranu, ne? Já to ještě nemám načetlý, jo, takže... Nějak zdravím všechny, ahoj, zdravíčko. Nakonec se nám teda povedlo tady sehnat Honzu, jsem rád. Honzo, odebíráš mě na Instagramu nebo ne? Jo, ale já nesleduju Instagram, takže... Jasně, rozumím, pojde. Tak, to proč mi to načítá tak dlouho? Dobrý, už jsem tam. Hele, dobrý, takže vidíme, že Bečet jede na ten střed, tam jako fajtit. My máme samozřejmě možnost zůstat tady napravo na těch kolejích, i když podle mě výhodnější koleje jsou z druhé strany. A nebo tam, kam teďka jedem, samozřejmě. Jo, jenomže vidíš, že on se pohybuje plus minus na tom středu. Oni mají samozřejmě vždycky tahle ta E1, ta pozice, to je asi profláká, to znáš, že jo. Tam je ten light vždycky taky. No, tam vždycky bývá ten light. Proto hele, nikam se nehoň, nikam se nežen. Už buď takhle jako vzáděš. Podívej se, je tady s náma M103, Jagr a tohle jsou za náma. Takže buď v klidu, buď tady někde. Já bych zůstal někde tady na tom, protože jo, přesně. Nezajezdil bych úplně takhle tady dolů, takhle do téhle liney, protože seš jakoby dolejš. Takhle z téhle pozice vidíš právě tady na tu E1, vidíš tady, kdyby někdo píkoval, jo, na tenhle ten horizont. Jo, a to ty chceš. Jo, a teď zase, prostě hold. Vybrali jsme si prostě TDčko, takže ano, stojíme vzadu a čekáme, no. To je ve chvíli, kdy ta naše M103 tady před náma začne dostávat, tak je to signál pro nás se začít stahovat, že jo. Ale 9-5, paráda. To jde, tak zjistíme, kde.
Ale ten náš baťák tam krásně krouží. Takže hele, já už, když vidím, když takhle jako pomaličku krouží a začínají se spotovat ty tanky. Vidím, že objekt je tamhle napravo, on tady krouží, 9-5 furt jako drandí, ale budeme trošku v pozadí, jo, v pozadí, stále buď v pozadí, buď tak, já nevím, 100 metrů za tou lineou, za tou třeba M103, hele, bundo, krásně, dobrý den. Hele, prosím tě, další věc, já nevím, možná jestli toto, když se rozhlížíš, jo, drž vždycky pravý tlačítko, dělem vždycky koukej dopředu, ale pravým tlačítkem se rosto. Jo, všiml jsem si, že docela když se rozlížíš, tak koukáš tím dělem kolem sebe. Ne, fixni si tím pravým tlačítkem to dělo, ať vlastně koukáš furt dopředu, protože teďka jak se tam spotnul ten bulldog, já tam měl vlastně furt dotaženo. Jo, ale koukám a rozhlížím se tím pravým tlačítkem. Je to velice důležitá věc, podle mě si na to jako zvykni. Tak hele, jejich baťák vyhnal, teda náš baťák vyhnal toho bulldoga, což je teďka úplně super. A my teďka máme vlastně open, takže s levou stranou, dobře, ale on se začal střílet, tak nic. On to posral. Tohle to mohlo být úplně jednoznačně easy naše. Tak, doufám, že to refko. Ale vidíme, že 257 možná tam nahoře bude chtít něco píkovat, jo? Stojíme a prostě hold čekáme, no, nedá se nic dělat. Jo, ten Centurion, jo, ten měl dostat. Ten měl dostat už dávno. Ale měl dostat třeba už před vteřinou dvě, když tam úplně vyjel na ten horizont. Máš jako zvětšenou třeba minimapu? Mně to teda hodně pomáhá. Jo, mám hodně velký monitor, tak mám... Jo, větší. super. Furt koukat na toto, vidíme, že tamhle zase ta 257. Jo, hlídám si tu 257 a zároveň furt ten střed, kdyby tam zase ten Centurion píkoval. Jo, hele, už ho to... A už, ho jako, už jsem ve sniperu a jenom jako kopíruju ten jeho to a zkusím, jestli někde píkne a pak mu tam zkusím poslat. Jo, vidím. Yes, dostal. Super. Tak zase přesně pomalinku bych se jako zase o něco posunul a počkal. Jo, mají tam RHMko, STAčko někde. Oni mají asi, budou mít tu pravou stranu. Já furt čekám, jestli náhodou ten hajzl s tou 257 tam nevěde, že víc. A čekáme. Vypadá to, že 95 teda volá o pomoc. To znamená, hlavně on jede. Vidím na minimapě, že jede. Takže se posunuju lehce s ním. Vím, že tady, nechci říct, že nemám úplně jako ohrožení. Ale i hala, je tam. Vidíš tu 263? Jo, oni jdu. Do prdele, oni někdo treknul tak, že to... Pokud víš, že nemáš úplně jistotu ho probít, tak ten náboj obětuj na pásy, ať z toho máš aspoň ty pásy, jo? Když takhle zhasne, tak nestřílej a počkej si, protože relativně je blízko, když už ho jednou spotli, tak ho možná spotnou po druhý. Jo, kdyby to třeba viděl, hlala, jo, napravo zase vidím, že tam píkuje. A 9-5, to znamená, když oni jedou, ta 2-6 tam bude, ta 2-6 tam bude. Teď dostal od Artiny, podle mýho, nebo nějakýho vadoství Hčka. Je tam ATčko. Tak teď si vyber jenom co chci střílet. Krásně, 263 dostala. Výborně, aimím 263, jo? Vidím, že tam jakoby furt... Tak hele, zasnul mi, takže krásná rána. A já ho netrefil, tu AT15. Tak, 263 dotahuju. Krásně, 263 dole. Super, 215 dáváš? OK, hele, už vidím, že pravá strana, je tam 30 vyjetá jak hovado. Jo, zkusím 30, dobito, pic. Jo, vidíme, že už tady taky bude problém, jo? Oni ve chvíli tam začnou píkovat, tak naši je tam budou spotit a my ale, Gčko. Ty vole, to jsem netrefil, ale skvělá rána. Tak, 257 si tam jako chce něco, to, no, ten je mrtvej. Pojď, 2-1, dá ho někdo? Já. Zkusím. Já jsem odrazil. Říkám zkusím, ale jasný, v pohodě, mohl jsem ho dingnout, já jsem tam počítal s tím, že ho dingnu, že ho nebudu probíhat. Tak, hele, teď máš dvě možnosti, jo? Buď to, můžeš jít dopředu, anebo držet se tak, aby si viděl na ty naše koleje vzadu.
Když vidíš, že ale 9-5 útočí, M103 útočí a teď si řekneš, jako, pojedeš s ní, anebo to. Když, já si myslím, že se můžeme, jsme dostatečně mobilní na to, aby jsme se vrátili a zároveň chce damage. Takže hele, vidím Isunu, ta se asi chcípne, zkusím jen tak, pro prdel, vyšlo to, dobrý. Jo, hele, oni jsou na to, takže RHMko tam někde bude zalezlý a už tam podle mýho nic nebude. Takže ještě pojedu tak, abych ty kruhy měl úplně nahranutý mapy, protože podle mýho, kde on může být zalezlý, je úplně někde vzadu. A teď chvilku čumím na to RHMko, jestli se spotne nebo nespotne, aby do něj měl ránu. Zase nestůj takto úplně v tom křoví, protože ta třicítka tě teoreticky po tom výstřelu může to takhle přesně za mě si takhle stoupni. A počkáme si na ten spotík, jo? Ale 44. Taky si to, tak jeden ať tak ty koukej třeba na to RHMko, já budu koukat na střed, nebo vyber si, mě to jedno. Jo, ať máme pokrytou každou jednu stranu. Jo, máš tam to RHMko. Krásná rána, jo? Bylo jasný, on je pomalej na to, aby odjel, jo? Takže, skvěle, výborně, výborně. Jo, je tam ta 44, tak pojď, kámo. Teď já se bojím, aby tu T10 nervali do prdele za chvíli. Teď právě přemýšlím. Oni mají furt toho bulldoga, to mě sere, kdyby neměli toho bulldoga. Oni budou vypáskovaný tam u nás vzadu na těch kolejích, 100% tam budou číhat a čekat, co se bude dít. Na té straně toho mají relativně dost. Pokud někdo z nás bude kepovat, tak by to bylo na jednu stranu super. Protože ve chvíli, kdy tady se spotne víc tanků, tak jedu, hele, jo, vracej se. To znamená, že jedu k našim kolejím. Já jedu sem, jsem mobilní, zkusím to tady píknout a zkusím je tady dovat do prdele. Jo? Vidím, že tady jsou, že ten bulldog je tady, takže úplně super. Jako ta rychlost toho škorpiona je jako super, to mě na tom jako mega baví. Jo, svítím. Je tady, jsou desítkou. Přes kole, jo. Je tady u nás. Takže mu dá sad. Já dostanu asi ještě jednu. On fakt si nabil héčko, jo. Wow. Takže jsem mrtvej. Jo. 44 si nabila héčko. Byl tam, no. Tak to je škoda, no. Pojď, ale dej si ho. A pak rychle. Buď zajetej, protože ta 44 tě může vidět a on střílí héčka. Jo, vystřelil po tobě. Takže rychle pod ten val. Nesuj tam. Krásně, a rychle po ten val, aby na tebe nemohla ta 44 střílet. Doufám, že tě netrefí. Nezmátěno ještě. A dobře to zahrál, jsou 44, už nabil ty hečka. Jako náš jak panter, asi mu musím zatleskat, myslím, že velice dobrý. No, ne, nezdi tam, budeš tohle už jako na proxy, takže ty chceš zhasnout, jo. Nebuď takhle u něj, protože budete svítit oba dva a oni mají teda furt tu artinu. Vypadá to, naše lorka to, že na něj střílet nemůže a ta jejich artina může být tady třeba, jo, ale furt na tebe bude moc. Takže, teď bych byl u toho přejezdu na těch kolejích a počkal si, jestli náhodou na tom středu nespotnou tu 44 a ty bys si potom akorát vyjel a zkusil tu 44 hitnout. Víš, co myslím? Ale zatím nevýjíždej a buď tady připravený jenom. Jo, třeba jenom píkni, kdyby náhodou někdo stál, kdyby se rozsvítil, to znamená, že někdo bude na tom kopci. Jo? Dobrý. A je tady, takže zajed. To nemá smysl, nemáš depresi. To vůbec nemá smysl, někde mají furt toho bulloga, že jo. A, GVčko. Zasloužil. Jo, ale udělal to, co jsem si prostě myslel. Ale jako super, jinak super. Ta 44 to zahrála jako podle mě velice dobře. No, tak, pocity z téhletý bitvy? Burný, mám 3-7. Ty vole, to je super, ne? Já mám 3-4. Já si myslím, že jsme si docela jako zahráli. Samozřejmě mohlo by to být lepší, vítězství je vítězství, že jo. Mohli jsme furt stát teda vzadu a čekat, co se bude dít. Jo, mohli jsme třeba počkat, ten jak Pantéta jel, mohli nám tu T10 dávno spotnout, mohli jsme si v klidu vzadu to. Ale jak říkám, já nejsem ty člověka, který dokáže taky furt stát vzadu. Jo, chvilku to vydržím, ale pak mi to taky žene dopředu a zkusím. Já si myslím, že velice dobrý. Tak uvidíme, jestli to.
škoda, že tě to, no, že tě ta Arcka vy to. Ale Sou 44 je podle mě jako dobrý hráč, protože nabil si ty hečka na nás. Hrál to dobře, hrál to dobře. Tak, já se trochu pominuju chatu, protože... Jo, lidi, já se trošku pominuju teďka vám. A když mu to vysvětluju, tak dneska jako moc nebudu se teda věnovat chatu, jo, takže to berte to. Počkáme, až se to dohraje. Já se teda projedu, co se tady děje. Takže. A já jdu hrát fotbal, hodně štěstí, jasně, měj se hezky, půjdeš pak hrát ten fotbal. Uvidím, asi teda ne, mají učitel, to bych úplně neřekl, ale snad, jako, hele, můžu se jenom zeptat, Honzo, dává ti to něco, nebo tady miluji jenom sračky? Jo, já si myslím, že určitě. Jo, je to k něčemu? Super, jo, určitě, tak to jsem rád. Ako jde víkend, hele, víkend zatím úplně v pohodě, zítra mám jenom do 12, takže úplně super, tak celou neděli vlastně zbytek volnou, pondělí volnou, mám se fajnově. Tak, já bych i na TS šel, kdyby se mi nesekal zvuk, nevlezu do okna vodka. Jo, víte, tam To je ta M103, prostě ta se měla vrátit, no. Ukáž. Ta sumu to dá. Ale hleda, že by ta Lorena třeba pomohla. Pojď, už nabiješ. Krásně. Ta Lorena, ty vole, on se netrefil s tou Lorkou náš, tak to je škoda. Co ta naše M103, jak to vypadá? On tady umře. Tak já ještě tady dočtu, abych teda o nic nepřišel, když... Honzo, ahoj. Ta 44, jo, s tou 44 zahrál velice dobře, velice dobře. Jsi nejlepší, to bych neřekl, ale děkuju. Co tam máme? Došel jsem až teď, měli jsme výcvikovku, koukám teď ze záznamu. Jasnačka. Ukážeš, jako hrát metka. Hele, tuhle tu sérii, pokud se vám ta série bude líbit a bude to mít nějaký efekt a dáte mi o tom vědět, že hele, Majku, jo, to se mi líbí, tak určitě v tom budu pokračovat a budeme každý ten nějaký ten stream. Chtěl bych to třeba dvakrát, třikrát do měsíce, nechci zase přehánět. A vždycky jednou takhle vezmu, řekneme, jestli má problém a zkusíme se na to mrknout. Jen dopředu říkám, Artiny netahám. A lajti, já je hraju prostě jinak, než by se měli hrát a vím to. Jo, já to hraju na, lajti hraju převážně na damage. A ve chvíli, kdy zjistím, že můj tým za nic nestojí, to zjistíte podle mýho do 2 minut. To prostě, už jenom jak se to rozjede, tak zjistíte, jaký ten váš tým je. Tak podle toho potom upravuju samozřejmě strategii toho lajta. Ale primárně, když jdu do té bitvy, tak chci hrát na damage. Já to tak mám prostě v té hlavě, vím, že to je špatně, ale mám to tak v hlavě. Tak. Ano, 44 ho dal, nebo to byla ta sumu? Já jsem dva, ale... Čau, ahoj, zdravíčko. Bude teda zítra stream z práce? Jo, na tom Instači, jo, domluvili jsme se, ukážu zítra, abych měl mít ten velký autobus, tak určitě, kdo dorazí, tak to. Super. Hele, myslím si, mám takový tušení, že budem někde nahoře. Ne, že bych si jako úplně věřil, ale myslím si to. A no, jsi na topu? Já ti gratuluju. No ale zase, když se podíváš, tak máme 1, 2, 3, 4 nuly. Z toho 2 TDčka, které jsou jako OP, bych řekl. No proč ne? Zásobník. Ze zásobníkem má 1 výstřel. No, nebudem to řešit tohle. Nejsme tady kdo to, abychom řešili tím, ale abychom řešili Honzu. Tak hele, Honzo, teď tu hru nechám čistě jenom na tobě. A teď to zkus jako obráceně, že ty mi zkusíš popisovat situace, co já bych měl dělat, jo? Zkusíme to takhle. No ale dostali jsme nádherný matchmaking. A zase nesmíme zapomínat, že i ta každá ta šestka tě penetruje kamkoliv, jakkoliv, čímkoliv, že? Cože? No, já to neovlivním, ale.
Dneska se mi to načítá to jako mega dlouho, mi přijde fakt jako mega dlouho. Tak mi to načítá. Hele, Majku, tohle se mi líbí. No, tak to jsem rád. Tak, no. Tak doleva bych jel, dojel. Jo, chceš jít levou, dobře, dobře, tak pojedeme podle tebe. Nevím, já si myslím, že to město je takový, jako když se prohraje, tak to... Jo, v pohodě, dobře, dobře. Na tu stranu si. No. Ale už teď bych tě zarazil, protože když se podíváš, no, tak sem jedeme. My dva, jede sem 59-16, jede sem Panther, který nemá depresi, a jede sem ta šestka. Asi bych úplně, hele, někde tady jako u těch, nejezdil bych jako dolů, zůstal bych tady někde u těch kolejí a zkusit třeba, jestli tady ten frajer víc nesjede, popřípadě jestli tady občas někdo neskusí, ale dál bych asi nejezdil. Jo? Protože my taky nemáme depresi, takže bych počkal, počkal bych, co se bude dít. Kdyby se mělo jako víc tanků, tak asi s nima budu jako agresivnější, ale čekal bych. Zase, pokud oni se dostanou sem, teďka naši, tady na ten kopec, a nikoho tady nespotnou, nebo hele. Ne, mě to letělo do prdele, mě to letělo do zadku. Tak to je škoda. Jo, to co jsem říkal, prostě počkáme si a na tu ránu, jo. Já už vím, už jsi zase měl jako tendenci hnát ten útok, i když jsi na topu, tak trošku přibrzdit. Tak a je to zase v tvý režii, tak. Čau Jakube, ahoj. Tak koukám, že to, hele, 59-16 už tam jako vyjíždí a teď uvidí, teď bude důležitý ten spot i od toho Pantera na té minimapě. Ale vypadá to, že tam má jenom M-ku, takže já bych se teďka posunul. Tuhle tu chvíli bych se posunul. A frčíme. Jestli máš větší minimapu, rovná se, jak máš backspace, tak vedle toho to rovná se. Je tam ještě plus a minus u toho, že jo. Tak je tam ještě té 20. Ale vzadu, ohohoho, tady ještě neuvidíme. Ty vole, on tam ale umře. Aha. Ale oni tam... Tak, depresi zůstalo teď... na popsi, ne? No. Teď ale, hele, pamatuji si hrát to přes depresi. Tamhle vzadu je ten, ta 25 dvojka, vidíš? Dotahuji. Beru jí. Krásná práce. Schováváme se. Je tam někde to pro ghetto, jo? To znamená zásobníček, úplně jako ne, úplně nechcem. To asi byla artinka po tobě, bych řekl. Jo. Tak, primárně už se asi to... Krásně. Dotahuju tu 20. Ty vole, škoda, on mi tam ujel. Jo, hele, když najítíš na ten kopec, nebo tohle z toho, vždycky přes ten bok, protože máš větší depresi, jak zepředu. To ale asi víš. Nevím, kolik si máš plus minus bitev s tím škorpionem. Hele, ten tě miluje. Jo, ale to pro ghetto už ho tam zkouším. On se vycáká a bude couvat. Takže se připrav, že bude couvat s tím pro ghettem, jo? Jo. Je tam za tou mrtvolou schovaný. Teď pojď. Krásná práce. Škorpion napravo, pokud budeš mít někde, vidíš toho škorpiona napravo? Pokud budeš, nebo tu isunu. Ale teďka jsou tam krásně. Tu isunku zkusím. Já taky. Ty vole, já jsem ho dingnul! Já jsem tu isunu dingnul! Ale krásně. Důležitý je, že ty hituješ. Hele, on tam furt stojí s tím Gčkem, jo? Takže... A už zasnu, do prdele, dobrý. Máš Cromwella? Jo. Pěkně, na pásu. Zkusím, dotahuju a spálím. Hohoho! Opatrně, jestli se spotnul, jo? Bude na tebe čumět isuna a Gčko z druhý... Dobrý, tak super. Oni nespot. Jasný. Říkám jenom myšlenkovej pochod, jo? To je... Tak hele, teď tahle ta 71 nám může spotnout, teď nechceš se spotnout, jo? Nechceš se spotnout, protože tam jsou prostě dvě velký děla napravo. A ty tě prostě vymažou, že jo? No. Ale ten je mrtvej, pro ghetto si myslím, že nás jen tak nespotne. Tak pojď tady takhle pod tím valem, aby jsme když mohli rychle houpnout na ty koleje, kdyby náhodou, hele, Gčko se stáhlo. Takže OK, teď uvidíme, jestli někde to bude pro ghetto. A tu isunu bych chtěl někde, tu isunu. Ale teď budu mít, a jedu dolejškem. Proge to je tamhle, takže já jdu tady doprava, vidím. Hele, oni, teoreticky, kdybys byl nahoře, uvidíš to oni? Nejsem už nahoře. Jo, ty jsi dole, prvno, dobrý. No, teď tam utíká ten damage, no, to je to, co, To je z nějakého rem, ale tam pak dostaneš právě rektář, co ty. Ale je to 11.5, no.
Vlastně je to na úkor toho, že jsme prostě přejeli, no. I se nám už to taky zatáhla. Mám oni. Gčko, gčko. Krásná rána. O, já tam na ně vlítnu prostě, no. Tady už jako oni stejnou. Nabiju si Hčko na to Gčko. 7. Tak Isuna, když jak, yes. Tak a teď vydržím to Hčko, pojď kámo, vymažu tě. Ho, 669, bukvo. Yes. Byl krásný roll. Tak kolik máš tak zase, tak dvojku? 4. Ty vole, výborně. Ty je skvělý. Jak ty vlastně vůbec nepotřebuješ mojí tu asistenci tady? No, to jsou úplně výjimečný hry tohle. Tak tohle to je taky výjimečná situace. máš tu unikum auru. Ne, to nemám, to určitě nemám. A tak jsem rád, že se daří. To je super, to je paráda. Mám z tebe radost, to je super, už po druhý na topu. 220 bitev a nemám na tom ještě první. Tyve, to bude v pohodě. Věřím, že příští týden už mi budeš posílat dělo s dvouma značkama. Já ti pak pošlu replay. Dobře. Hele, udělej nějaký dobrý replay a pak mi ho pošlu na komentu. Tak, já se asi trochu pověnuju tady. Ale krásná osmičková bitva, těch tedeček je tam taky docela požehnaně. Mapa, já tuhle úplně jako nemusím. A čus, zdravím všechny, ahoj. Z VZ120 tě teďka s Honzou nenaučím hrát. Jenom ti opakuju, kdo nesleduje Instagram, nebo kdo neodebírá Instagram, nebo tohle, právě tam jako dost, právě tam byl dneska i status o tom, že budu dělat tohle, dával jsem to tam, to ani nevím, kdy jsem to tam dával. A nějakou hodinku zpátky už to určitě bude. A tam jsem i vybíral lidi, kteří se vlastně zúčastnějí týhletý vlastně série. Tak. No, ale popravdě řečeno, nevím. Já i s tím Gčkem jezdím prostě víceméně sem tady na ten roh a zkouším, co se bude dělat. Ale v pohodě, zůstaneme teďka někde tady. A zkusíme bránit tady tohle z toho, no. Nějaký křovíčko. Vem si to křoví tady napravo, ono tě tam ten úděs asi bude chtít šikanovat. Máme jednu artinu. Ale zkusíme zapnout bino a uvidíme, co se bude dít, no. Jo, to bino tady nemám, já tady mám. Jo, ty tam nemáš bino? Já s tím jezdím, tak si myslím, že... Takže ode dneška bino, jasný? Hodím to hned v garáži. Jasný. Rád to tam mám teda. Tak to si řekneme teda výbavu, to si řekneme, na to jsme úplně zapomněli, tak. A, pan Léve? Píkneš mi nahoru? Tak uvidíme, on určitě píkne. Tohle byla jako mega lucky střela, ale jako mega mega lucky střela. A spotnul jsem pro ghetto. Zkusím dotáhnout. Yes! Sázíš to jako blázen. Ale milimetr. Ty leváci jsou tamhle, tak to je super. Naštěstí se snaží střílet jako diagonálně, tudíž mi ukazuje stranu té věže, což je pro mě samozřejmě lepší. Tak kam pojedou. Ale možná, ty vole, nevím. Musím se doprava, tam to docela padlo asi, ne? Na pravou se vykašli, to, když tak pravou tady jako pokryjem. Tady o to, že vlastně my máme jako na levý straně, samozřejmě plážový typy tam máme, že jo? A budeme čekat. Ale pojď si mlávě, pojď píkni.
To má teďka dobrou tu depresi to levé, ty vole, fakt jako. Proč je to jedno tam, hele? To jsou nejstarší spread. Hala, hala, hala. Ty jsi netrefil toho pantera, že? Trefil jsem toho pantera. Jo, trefil, tak to je super, to je super. Když tak za shooter rychle. OK. Tak hele, já bych možná se asi jako přesunul. Ježiš ty vole. No mám chuť tam samozřejmě vlítnout na ty leváky, že jo. Protože ve chvíli ta pade, hele, ta modelka už nám jako podíží úplně a začne tam spotovat vzadu ty Gčka a tam nám začne utíkat damage a tam je to buď to, oni je vyklipou a my už nebudeme mít do čeho střílet a pak se na nás všichni vrhnou. Teď si myslím, možná je to špatné rozhodnutí, ale já věřím, že teď by bylo fajn se dostat někam, aby my jsme byli nahoře a stříleli. Tak tady někde to Gčko jsem viděl. Jo, Gčko je mrtvý. A do prdele to Eva. Fávo, mám. Jo, Fávo, už mi dal. Takže tam nejezdí. Isuna, jo, vidím. Opravy a rychle pryč. Pojď, souvej, úplně se na to vykašle teďka. No, tak tím bychom to... Tak pokud, hele, jestli zvládneš ještě odjet úplně dozadu na tu, na tu předtím pozici, tak jeď. Až has. To levé tam bylo, víš. A jo. To Févo mě vidí, to Févo mě vidí. Aha, no tak mě vidí to Févo, no. No a ty jsem tady jako, já jsem tady v prdeli. Ale ne. Prdele. Tak Isuna je tamhle. Tyhle to tam krájí, tak to je neuvěřitelný, ale. A když odsaď odjedu, tak mě bude brát už tamhle z toho. Jo no, plážový typy no. Pacha, máš to za sebou. Je tady no. Páhu. On se mrtvej. Isuna. No tak asi jsme neměli se rozjet, já jsem věřil Bláhově, že když nás tady bylo dost, jak tady to pušovali. Takže toto, že vlastně oni je otočej a my se vlastně nažerem na nich, víš co? Ve chvíli, kdy oni by je začali pádat totiž do prdele, tak by se museli otočit a my bychom na ně věli a rozdrtili je. Bohužel to tak nevyšlo. Moje myšlenka byla špatná, no. Teoreticky vlastně, kdybychom teďka hráli bobanovku, tak si dobře zahrajeme. Takže tohle asi jako moje chyba, to se omlouvám. Tak, co tady ještě máme? Mohli jsme stát vzadu. Tak, hele, já jdu zpátky do garáže a pojď mi tady říct, co tam máš. Zkusíme trošku... Dvojčky nebo devítky, desítky? Ne, myslím, co tam máš na tom za vybavení. Takže máš tam nabiják. No. Máš tam pohon děla. Jo, a optiku místo běhne. Teoreticky asi jo. Jakou máš posádku? Kolik perků? 4 na veliteli, 5, já to mám. Tak to máš dobrý, takže to máš tuče maskovačku, bratry, dohled. Jo. Jo, tak v tom případě, jestli máš takhle jako nadřecovou posádku, tak bych tam tu optiku teda nechal. OK. Pokud chceš být potom i mobilní, jakože chcem, jako na začátku si pokempit a byl by mobilní, tak si myslím, že super. OK, tak to jo.
Tak to souhlasím, tak to souhlasím. Ale věřím, že třeba kdyby si začínal s tím, nebo pro lidi, když ty máte třeba jeden perk, maximálně dva, nemáte tam dohledový perky, tak bych primárně začal jako s tím binem, ať podpoříte tu dálku. A ve chvíli, ale když tam máte vybavenou posádku s dohledama, tak si myslím, že ta optika jako easy. To je super. Tak to je paráda. No, ale když, hele, schválně, máš ještě jako nějaký stroj, se kterým jako si říkáš jako, že jako uchopit? Když teda... No, tam... tohle no. A vím, že my jsme spolu už tohle jednou jeli a mě to prostě... A omezenec, jasně. Já si myslím, že type je docela v cajku stroj. OK, jdem na to. Jdem teda zkusit teda typa. Já si popravdě řekl, že možná dobře, že budu. A porážka, no, to, tím Gčkem, to bylo jasný. To jsem zvědavý, když si vezmeme dva omezence, jestli nás to hodí na top. No jasně, že hodí, no. Tak. Dobroš, no, tak co tam máme? Máme tam 50 kilo, centurie na 54. Ty vole, to jsem úplně jako nechtěl, no. Bude na hovno tam. Na tom C1. Přemýšlím, co tady dělat, no. My máme co, taky centuriona, bičeta a objekta. No uvidíme, hele, uvidíme, kam se rozjedou naši. A podle toho bych to zahrál. Protože bojovat s centurionem a s 54 tam na ten haldam nechceš. Si myslím. To projde s tím středem. No ale zále... Nápad, hele, nápad je to výborný. Nápad je to velice, velice fajnový. Ale jde o to, kam pojedou naši, jo? Takže... Ve chvíli zjistím, kam pojedou naši, když vidím, že náš centurion jede doleva, tak, aha, jo hele, Baťák a Fevo jede doprava, no tak to jako úplně není. Hele, můžeme počkat tady u toho, tady za těma baráčkama, jo? Za těma baráčkama, tam je taký křoví a můžeme teoreticky si počkat, jestli nám ten Baťák něco naspotuje na těch přejezdech. Ale ve chvíli, kdy napravo zjistíme, že tam mají třeba 4-5 tanků, tak hned otáčíme a hned jen do prdele, jo? Jestli budou mít jenom o trošičku lepší tým, tak všechny metka budou mít. Měli by. Hele jo, tady na té pozici, tady případně i kdyby si jel s tím Gčkem, tak si myslím, že tady pozice, hele vidíš, oni tam frčej, ten Baťák tam skončí, zkusím, jestli náhodou někde nebude nějaká rána ještě, asi ne, pojď, balíme to, jedem do prdele, vůbec tady nechceme bejt, ne, nechcem tady vůbec bejt. Pojedeme jako z levý strany těch kolejí, nebo pojedeme doleva? No, pojedeme jako za naší bázi. Ale tady nás přejedou prostě, tady podle mýho nás jako mega sproužej. Jako teoreticky, nemůže on tam dostává nákup. Jo, koukám, my si třeba na někoho nemůžeme střílet. 54. Vystřel si a pojeď, jo? Jestli to, tak si vystřel a pojeď. A tady za ty křoví. Zkusíme tady něco pokempit. A zkusit je podržet, no. Jinak nevím. To nebude dobrý tohle. Boju u toho tanku ten. Furt se, teď se neotáčej, nezastavuj a prostě mrskej. Mám 54 prostě neprobiju, no, APčkama. A tak já se tam nechci nabíjet ty APCRka zbytečně, ty vole. Tamhle modelína, kterou samozřejmě taky dingám. A buď jakoby za křovím, ne ve křoví, ale za křovím. A chtěl jsem toho Havoka, on tam udělal dobrou kličku. 0-3, no. První hit. Zajď dolů, ne zajď dolů, pokud jsi svítil, tak určitě nevíš, že tady máme, hele, tady máme toho centuriona, jo. Já nemám depresi. Můžeme tam na něj skočit? Jo. Počkej, počkáme, jestli on to. Dobrý, já jedu. Jak tady je modelka. Má, já nevím, jestli nevím.
podržel na tom. No a tohle je mé pro mě ta hra většinou. Tady ho prostě nemám kam penetrovat. Takhle ho nemám kam penetrovat. No je to 3-6, co chceš, jo? Jo? Prostě... Už ve chvíli si viděl, že náš Centurion jde pryč, tak to není dobrý, že jo? Jako Centurion jde na heavenskou pozici, to prostě jako není dobrý. Jo, mi spadla hra, ale já budu hned spadat, ne? Tady prostě je to úplně není dobrý. A jako na dálku APčkem probíhat 56 a mobilku lidi je blbý, obzvlášť ze předu. Tam prostě ty stroje jsou dobře udělaný. Modelka, víme jak se chová modelka. Modelka je fakt jako, budu to opakovat. Modelka je fakt za mě best stroj z těch osmičkových medek. Myslím, že je úplně super. On se jde utopit, tak tohle to je srap, ale tohle to je mega srap. Ten právě měl stát celou dobu už tady v těch křovích. A měl to tam fajtit. Tohle byl prostě blbej tým. Tak. Tohle je zpátky hra. Dobře, kolik máme? Máme po... Jak dlouho už jdeme? Jdeme něco přes hodinku. Je pravda, protože prvních 15 minut jsme hledali zájemce. Než jsme našli Honzu. Takže počkáme ještě Honzovi, ať se to načte zpátky. A dáme ještě jednou Gčko a já bych to teda dneska ukončil, jo? Dobře. Jinak lidi přemýšlím, že další tohleto téma, nebo jak na to, tak by mohl být příští víkend. A zase budu dávat primárně na Instagram, budu dávat oznámení, že dávám to do těch stories, že napíšu, hele, teď hledám prostě zájemce, napiš mi, jaký stroj, s čím máš problém, čím bys potřeboval to. A trochu se prodejte, jakože jo, fakt nemám rád, když tam jednoduše napíšete, hele, prostě, jak mi tam někdo napsal 34,85. A jako, jo, trošku to. Tak, jdeme dát to Gčko, dáme teda Last Battle a... Ale jak bych řekl, že ty bitvy s těma Gčkama jsou docela povedený. Jo, docela se mi to velmi nadprůměrný, ne? No. Myslím, že jako velice dobrý. Kdo je modelka? Modelka je T54 mod 1. Já tomu říkám modelka, no. To je taky moje nejoblíbenější nick. Mike, jaký máš nick na TS-ku? A ty jsi tam to Rambo? A já jsem všude stejně. Já se nepřeměnovávám. Já jsem Mike Ace. Možná by se taky přihlásil, mám problém s challengerem a byla by pro mě čest s tebou zahrát, ale jsem hrozně stydlivý a vůbec by si se mnou nepokecal. Ale tady není důležitý si pokecat, ale bys mě poslouchal, rozumíš? A challenger to je další takový TDčko, nějaký metko by to chtěl nebo heavinu. No, OK. Tohle je takový, hele, můžeme si to rozložit, jeden sem a jeden sem, vyber si pozici. Já vezmu tu vlevo. Tady. Jo, promiň. Jednu mi klikni, prosím to, já jsem... Říkám, vyber si buď to sem nebo sem. Jo, ale počkej, už vybírám. Koukám na minimapu, kam jedou naši, jo? OK. Tak je úplně dozadu, tak je teda sem, tady. A kryj tady to místo a já pojedu sem teda. Blíž. Ale KV-122, co oni mají, to je desítku Jagra. Tohle je o to, že pokud to tam budou valit, tak si mega nastřílíš. Pokud my je zatlačíme, tak je to v prdeli. Víš jak, znáš to. Pojď ještě, ty vole, škoda, že jsem tam nečuměl dřív. Výborně, pane Pantere, výborně. Krásná rána. Jo, hezky ho smazal. Moc pěkný. Uslušný. Jale, 34, 5, ta 34, tam 34. Ale ne, tohle to jsem měl trefit.
tohle bylo hodně špatný. Ale ne. Tohle mělo být sakra trefený. Do prčic. Mohlo další krásný pětikilíčko. No a zase, čekačka, jo. Je to, jsme tak jako rozmístění, koukám, docela pěkně jsme rozmístění po té mapě. Na začátku mi to přišlo takový jako E. A nakonec kluci jako pěkně teda. Já to dělá to sučko, no. No. Budou vždycky takový jako jistý individua. Tyva, tam ta rána měla projít prostě, já se budu hádat, jak se video rozečí. Pojď, budeš tam nebo tam nebudeš. Já jsem ho dingnul? To nemyslíš vážně? Ty vole, to nemyslíš vážně? No tam stojí jako Lojza z Lojzovič, ty vole. Jde? OK. Sice překvápko, ale jede, no. Pojď, ještě mi tam trochu píkni. Zkusíme to. No, to jo vypne. Yes. No, tak přemýšlím, krásná rána do toho Jagra. No hezky, pěkně farmaříš. Prosím, jsem, pojď, dělo, podrž mě. Dobře. Nemusíš mě držet. To je škoda, to je škoda. Ale 6-2, já si tam asi jako pro něco dojedu. Ne. Klídek, Majku, jo? Klídek. Yes. Hele, je to 6-2, takže teď chci nějakou tu damage. Jo, budou mít zádu ze... hele, jeden údě se dámhle koukám. Počkej, a jsou v četě, tak... Ty vole, krásně to tam farmaříš, ty vole, výborně. Pojď s tou teresítkou, pojď. Já to vezmu tady hore. Ty vole, mi dá track, já úplně nesnáším, když ti dají track, ty vole. Dáš ho s tou teresítkou? Vždycky dostanu track, ty vole. No, to jsou takový jako dorážečky tohle, no. No hezky. Tak jo. Tak jo, já jsem si rád zahrál, Majku, díky. Myslím si, že něco jsem možná pochytil, že třeba trošku víc na bobana. Takže hele jo, určitě ze začátku točičku pokempit, počkat si na to rozložení, vůbec se nikam nehnat. Vem si, že ty seš rychle, jo, kdyby náhodou někde něco hořilo nebo něco, ty tam prostě hodíš těch 55 a mrskáš, jo. Takže já si myslím, že určitě, dělo umí potrolit, třeba teď mi ukázalo, jakože mega mě potrolilo na ten snip.
Ale já si myslím, že jinak jako v pohodě. Já si myslím, že hele, po třetí na to úplně krása. Já si myslím, že ty jsi vůbec nepotřeboval můj radu nebo cokoliv. No, měl jsem pocit, že jo, ale teď se všechny ty hry povedly, si myslím, že Jako já si myslím, že naprosto výborný. Takže hele, až uděláš nějakou 6-7 tisícovou bitvu s Gčkem, tak posílej, jasný? jo, určitě, určitě. Dobroš, ale já ti moc krát Thomas děkuju. Michael, měj se, Měj se, čau. ahoj, ahoj. User was moved out of Takže your jo, channel. lidičky, tím bychom to měli asi dneska za sebou. Ten začátek je mi jasný, 15 minutový zpoždění a tak dále. Pokud se vám tato série líbí a fakt chcete, abych takhle vždycky jednou za čas vytáhl někoho z vašich řad a zkusil mu takhle něco vysvětlit, když tady jsem fakt myslel, že Honza byl úplně jako hotovej. Já jsem vlastně, co jsem mu řekl, nic. Možná jsem akorát tady byl blbě kecal, Honza zahrál velice dobrý hry, velice super. Ale jak říkám, pokud se vám tohleto líbí a opravdu chcete, abych něco takového dál dělal a provozoval a myslíte, že to něco dává těm lidem, tak mi určitě ten palec. Teďka ten palec je pro mě fakt jako důležitý a směrodatný v tom ukázat, jestli teda se na to soustředit anebo to vypustit. A teď to myslím fakt smrtelně vážně, protože to bude stát určitý čas a určitý další prohrabování se lidma, ono to zní blbě. Ale najít toho, kdo to třeba opravdu potřebuje a komu bychom mohli společně tady pomoct. A nejen, že teda pomáhám tady jemu, ale třeba doufám, že někdo od vás dohraje Gčko, tak jsme pomohli teďka momentálně i vám. Takže to je asi takhle jako za mě všechno. Takže určitě, pokud chceš, abych to dělal, vlastně tam toho lajka, sleduj mě na tom Instagramu, kde opravdu dávám, já vím, že to je taky asi možná jako nucení, ale já nemám jinou formu, jako takhle rychle z mobilu vám dávat věc a Instagram je na tohle úplně super. Úplně super, víc než Facebook, pro mě momentálně, fakt to pro mě přijde to. Jinak dávám tam, nebo je tam nějaký ten livestream občas na Instagramu, jako byl dneska z práce, bude určitě zítra z práce. A zítra bychom mohli zkusit ten fotbal třeba ve více lidech, tam budou teda tři. Takže bychom mohli určitě někoho zlanařit. Možná si zahraje s náma guláš. Možná si s náma zahraje guláš a vezmeme někoho z vás, nebo budeme se střídat. Je to čistě jenom na vás. Prosím vás, jenom ještě další věc, kterou vám chci tady rychle ukázat, která je fakt důležitá. Teď prosím, všichni dávat pozor. Tady, nastavení. Koukej, jo? Koukáš? Tak počkám. Tak, levo, nahoře, nastavení. Zmáčkneš. Dáš tady nastavení, obecné, jo, obecné, a tady máš přijímat pozvánky od přátel v garáži. To znamená, když tohle budeš mít zaškrtnutý a my dva se neznáme, tudíž nejsme kámoši, tak ode mě tu pozvánku nedostaneš. Takže tohle musí být odškrtlý, jo, nesmí tam být tohle, jo, tohle tam nesmí být, takže takhle odškrtneš, dáš tady vpravo použít, a dáš OK a tady zpět do hry. Já doufám, že jsem to vysvětlil důsledně a tak. Dobrý. Takže jo, tímto se teda s váma loučím. Děkuju za vaši pozornost a uslyšíme se zítra. Forest nebude, musíme si dát od Forestu trošičku pauzu. Jsem toho trošičku přehranej a myslím, že to úplně jako není dobrý. Není to dobrý. Jo, dobrož, mějte se fanfárově, užijte si sobotu a čus.